Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude něco o tom, jako povídání to bude, nebude to jako nějaký vlog, ale bude to povídání z dovolené, nebo spíš povídání na dovolené, protože jsme ještě na dovolené. A tak jsem se rozhodla, že tady něco řeknu ještě o tom, jak to půjde dál, protože teď jsou prázdniny, takže teďka budu hodně často doma, takže budu mít víc času na YouTube a i na spoustu dalších věcí. Takže budu prozkoumávat nové věci, nové videa, budu hodně se koukat na videa, aby jsem vám mohla něco natočit. No a takže ta první věc, kterou bych jsem tak chtěla říct, je o tom, že teďka hodně často jsem četla knížky, takže mě napadlo, že by jsem vám třeba doporučila nějakou knížku, nebo by jsem vám o té knížce řekla. Pokud vy ji čtete a nechcete to vědět, tak já vám předem řeknu, jaký je to díl. Vy se podíváte, jestli to čtete a buď se na to podíváte, nebo ne. Mně to je úplně jedno. Jako, budou tam knížky doporučené a knížky, o kterých vám něco řeknu, a knížky nedoporučené, protože těch je taky docela dost. A jinak, a byla teda ta první věc. Druhá věc je teda, že nevyšlo to video z nějakého vlogu na té přehradě, protože mi to přišlo divný to tady tak natáčet a vypadat u toho jak blbeček, jakže chodím s kamerou a povídám se sama ze sebou. Teď si sama ze sebou povídám, ale to je jedno, protože tady nikdo není. No to je jedno. A asi už teda víte, že, no to jsem říkala v minulém videu, v tom minískovi, že jsem slibovala, že natočím to video a nenatočila jsem ho ani u bábí. Omlouvám se, fakt se moc omlouvám, ale bylo to z rodinných důvodů, který bych jsem tedy nejráda říkala, takže to doufám pochopíte. Ale jinak myslím, že teďka by mohly vycházet videa normálně ve středu a v sobotu. Jako znám youtubery, který prostě řeknou, že budou ten a ten den natáčet za ten týden, 2krát do týdne. A prostě nenatáčejí půl roku. Jo? Jako já jsem natáčela 2 týdny, já vím. Fakt se moc omlouvám, ale já fakt jsem byla tady a bylo to z rodinných důvodů. U bábí jsem nenatáčela, protože jsem nevěděla ani co. A tak. Takže takhle vypadá to okno. Tady takhle posílka. Křeslo, počkejte. Skříň. A druhá postel. Ukážu vám jenom ještě můj pokoj, nebo ložnici. To vypadá takhle. To nejde moc natočit. No a takže, tak. Takhle vypadá skříň. To je taková lampa, tady okno. No a jdeme znovu ke dveřím a ukážu vám to od dveří. Je to venku. Takhle, když se přijde dovnitř, tady je koupelna, tohle televize a kuchyňka. Teď jsem venku a ukážu vám to tady trošku, jenom tak přibližně. Vodní branka vypadá takhle. Takhle se jde a takhle vypadá chata venku. Tamhle a tady je sklep. Rychlý záběr z toho altánku, co tady je. Tady je ohniště. To vypadá, když se vchází do malé chatičky. Já vám to ukážu taky jenom takhle, hop. To byl konec dnešního videa, doufám, že jste se aspoň trošku užili, když jsem nemohla natočit vlog, takže se vám to moc omlouvám. Tak jo, mějte se hezky, ahoj.